1837 a byl přední osobnost romantismu a vedoucí osobnost mocné hrstky, jenž založil s Michailem Glinkou, Borodinem, rímským Korsakovem a Césarem Klujem. Všichni tyto umělci viděli v Balakirovi hudebně nadanou osobnost a proto se stali velmi dobrými přáteli. Balakirjev se narodil v Novgorodě v šlechtickou úřední rodině. Hudební nadání a fenomén zdědil po matce, která ho zasvětila do hry na klavír. Rozhodl se sice studovat matematiku, no ale po střetnutí s Chopinem a Glinkou univerzity zanechal a věnoval se pouze hudbě. Glinka mu přátelsky radil a povzbuzoval jeho zájem o autentický styl ruského. Balakirjev je především autorem symfonických děl, programního charakteru a prvky ruského, popřípadě jiného folkloru. Symfonie, symfonické básně Rus, V Čechách a Tamara. Klavírní skladby, například vysoce virtuózní fantazie, Islamej, či nedokončený klavírní koncert, písně, úpravy lidových písní, komorní a jiné skladby. Thank you.
Thank you.